Zvlášť když poslouchá ten agentů. Jako rame ztratí. Tři tyhle hejzly za 120 korun. Tady máš jeden. A brusnej papír, který ti stojí 20, tak za tu 20 už mám 5. A je to 25? Jo.
vážení rodiče, chtěl bych vás požádat, rodiče, když napřišel v tu školní týdnu a spolupráci. V současné době řeším, že se o nemocnost pedagogů i vychovatele. Aby si děti vyzvedávali co nejvíce. Strana 6. A co? Čeština. Přídavná je na opakování cvičení 1, 2, 7, cvičení 4. Angličtina. Příští týden proběhne kontrola za komisí. A matematika. Matematika úkoly na dnešní hodinu, opakování zvonků, pracovní systém na 38 celá strana. Kdo nemá dokončené předchozí.